Velkohoštická tělocvična uvítala nadšence stolního tenisu všech věkových kategorií. Je tradiční den, tradiční soutěž, tradiční turnaj, obecní turnaj v stolním tenise jednotlivců. V letošním roce se jednalo s výjimkou jedné dívky o mužský turnaj. Tato akce je ve Velkých Hošticích již dlouholetou tradicí. Na ploše tělocvičny se ve vzájemných zápasech prostřídali hráči v dětské a dospělé kategorii. Tradičně ten turnaj, který už se pořádá desetiletí, byl věnován většinou dospělým, ale vzhledem k sestupné tendenci účastníků dospělé kategorie jsme zavedli kategorii dětí. Na tomhle turnaji je registrováno 11 dětí a 9 dospělých, kteří jsou rozlosovaní obě skupiny do dvou. Pro vítěze byly připraveny ceny a také sladké odměny. Hraje se na 4 stolech, jak říkám, ve dvou skupinách, mladší, starší žáci a dospělí ve dvou skupinách 4 a 5. Samozřejmě turnaj je podle skupin rozdělen a podle skupin taky oceněn, což je poháry pro dospělé, medaile pro děti, plus sladké odměny pro děti. V mladší kategorii vyhrál první místo Petr Pospěch, ve starších žácích obsadil první příčku Matěj Gregořica. V kategorii muži zvítězil Rostě Matyščák, na druhém místě se umístil Jiří Godovský a třetí příčku obsadil Jan Midrla. Touto cestou rád bych poděkoval obecnímu úřadu, pod jeho záštitou se tento turnaj koná. Samozřejmě členům mé sportovní komise, kteří se podílejí na organizaci a samozřejmě všem účastníkům, kteří se této akce účastní. Z Velkých Hoštic Lenka Racko.